Dobrý den, vítejte v restauraci Zahrada. Je to restaurace, která je otevřená už skoro 8 let a vaříme tady trošku jinak. Vaříme vegetariánská jídla, makrobiotická jídla, pro bezlepkovou dietu a různé další diety a životní styly a také samozřejmě maso pro lidi z kanceláří, kteří ho potřebují a chtějí. A restaurace vznikla proto, že jsem se sama se svým životním stylem a zdravotními problémy neměla kde najíst a přestávalo mě bavit takové ty jídelny, stáci a zeleninou jenom, bez nutričních výživových hodnot. A proto jsem se pustila do tohohle projektu, kdy jsem se sama po knížkách, kurzech, internetu a různými zkušenostmi učila vařit a rovnou za provozu restaurace. Původně jsme začínali na malých dodávkách od různých alternativních dodavatelů a sami jsme si pěstovali zeleninu s mamkou na zahradě. Dneska už sem chodí tolik zákazníků, že už bych to opravdu ráno ve 4 nestíhala zalívat, takže jsme se spojili s různými biofarmami a alternativními pěstiteli. Máme svoje dodavatele. K tomu, aby restaurace mohla fungovat, jsem začala pořádat kurzy vaření a různé přednášky, kde jsem vlastně zákazníky učila, co to vlastně tady jedí za jídla, z jakých surovin a odkud pocházejí. Další věci, které děláme nebo se plánují, budou spojení s různými místními podnikateli, kteří třeba nejsou tak vytížení ve výrobě a nám to usnadní. A my je budeme vlastně učit, jak udělat třeba veganský koláč bez cukru, tak aby byl dobrý a vypadal jako koláč a dal se jíst. Teď je tady se mnou i Dany, který je, doufám, budoucí vedoucí jedné z restaurací, které by mohly vzniknout. Protože do soutěže jsem se přihlásila proto, že mým snem je udělat řetězec takových restaurací, aby se měli vlastně lidé podobně stravující s životním stylem kde najíst.